Páté místo, Markéta Marková, SDH Dolní Čermná. Markéta Marková, dvojnásobná mistryně republiky dorostu 2012. V roce 2013 vstupuje do kategorie žen. Čtvrté místo, Šárka Jiroušová, SDH Poniklá. Šárka Jiroušová, letošní mistryně republiky, zvítězila ve třech ze čtyř závodů, kterých se zúčastnila. Třetí místo, Barbora Šubrtová, SDH Velichovky. Barbora Šubrtová, loňská obhájkyně prvenství, se ze začátku sezóny potýkala se zdravotními problémy. Ve druhé půlce sezóny třikrát na berně. Druhé místo, Klára Šenkyříková, SDH Pravčice. Klára Šenkyříková, stálice ženského sprintu, druhá na mezinárodní hasičské olympiádě ve Francii, šušká se, že je to možná její poslední kompletní sezóna. První místo, Lucie Hirmerová, SDH Chválenice. Lucie Hirmerová, dvě vítězství, jedenkrát druhé místo, s družstvem Chválenic vítězka mezinárodní hasičské olympiády v Milhouse, taktéž družstvem Chválenic mistryně České republiky.